Dobrý den, Tomáš Vítkovský Remax, jsem čistý u Rakovníka a to, co vidíte za mnou, to je klasický socialistický hrad z 70. let minulého století. Sedlová střecha, dispozičně 5+1, velká koupelna, garáž a subterénou technické místnosti jako prádelna, kotelna, sušárna. Patří k tomu 500 metrů pozemku, kde je udržovaná zahrada, krbem, zahradní chatkou a tak podobně. Pojďme se na to podívat. Zahrada je udržovaná, teď ještě brzo, a na jaře a létě to tady všechno krásně kvete. Mně se líbí hlavně tohle zahradní posezení s mohutným jako sklad na nářadí, sekačky a podobně. Slouží dvě zděné kolony. Zajímavý pohled na dům je i z zahrady, kde vynikne hlavně terasa. Po zdolání několika schodů se ocitáme v malé chodbě, odkud je přístup do dalších částí domu. Začneme pokojem, který slouží jako ložnice, ale vyšla by se sem určitě i velká skříň, po případě pracovní kout. Kuchyně je prostorná, se vším, co do ní patří, sporák, výhled spotřebiče a malý jídelní kout. Největší místností je jako standardně obývací pokoj. Vedle kuchyně máme záchod, do koupelny se potom musí do prvního patra. 70. léta na nás dýchnou i dvě nadzemní podlaží, takže všude dlaždičky a obrovská koupelna s odděleným záchodem. Dále jsou tady dva velké pokoje, tohle je první z nich, to samé, co jsme viděli dole. Tenhle vyklizený pokoj zase pro změnu kopíruje obývák z přízemí. Nahoře patře je nejprostornější. Plastové jsou kromě oken i dveře na terasu, která je prostorná, klidně bych si dokázal představit tady snídat a je z ní krásný výhled na pozemek i na pergolu. V suterénu se nachází technické místnosti jako velká garáž se vstupem přímo z domu. Dále uhelná, kotelna s kotlem na tuhá paliva a tlustými rourami. No a prostor bývalé sušárny a prádelny, kam se vešel i sprchový kout. Kromě zmiňovaných prostor jsou tady další místnosti, které nedokážu pojmenovat, ale úložních ploch je tady opravdu hodně. Na zahradu se dostaneme z domu z technické místnosti, která momentálně slouží jako sklad na tu choulostivější květenu. Ve střediskové obci Čistá najdeme kromě základního vybavení, jako je obchod, hospoda, kostel, také třeba školu, školku, obecní úřad, poštu, a také lékaře, toho obchodního, až třeba pediatra. Místní benzinová pumpa nabízí vesnické ceny pohonných hmot, což je také docela příjemné. Viděli jsme velký dům s velkou zahradou s integrovanou garáží. Otepená fasáda a plastová okna zajišťují jeho hospodární provoz. Kdo z vás by měl o něj zájem, volejte na moje telefonní číslo 739 544 145.
Těším se na jenom čisté.